Tak, zdravím vás, kamarádi. Je úterý, tedy pár dní do soutěže. Soutěž je v sobotu. Sorry, že neusláno, ale zrovna teďka jsem vstal. Je chvilku po 8. A dneska je vlastně krizový den, i pokud jde o vodu. Já nevím, jak tyhle videa budu postupně jako nahrát, počítám, že tohle video vydáš po soutěžích, ale aspoň se zpětně podíváte, jak to vypadá ty poslední, úplně poslední dny před soutěží. Dnes tedy, jak říkám, je krize, pokud jde o vodu, protože musím vypít 8-9 litrů vody, což jsou dva tyhle barely. Tohle mám teďka, že to tam mám, no dneska už mám vypítej asi necelý litr, takže jako to do sebe valím, je to strašný extrém, je to úplně prostě, jako to nechceš tolik vypít, protože to nejde a hlavně furt čuráš. Problém je ten, že jsem unavený, ale prostě v noci, já jsem šel spát kolem 2:30. Já jsem co hodinu prostě vstal a šel čurat, takže jako přerušovaný spánek, úplně na hovno, unavený, prostě to říkám, to je na prd, no. Ale dneska poslední den, co piju hodně a od zítřka, od středy už budu mít minimum vody, středa málo, čtvrtek úplně minimum, pátek téměř nic, sobota soutěž a tak dále, tak dále. Já to postupně jen tak nějak rozumně budu dokumentovat to, co bude zajímavé, takže určitě sledujte. No a teďka, dokud ještě aspoň trošku funguju, tak se samozřejmě teďka půjdu jako nasnídat a pak půjdu cvičit. Už mám jenom, dneska mám poslední silovější kruháč, neznamená to, že budu zvedat nějaký rance, ale že si projedu vršek těla ještě nějak silovějš, to platí i zítra a ve čtvrtek, středa čtvrtek půjdu taky kruháč, ale už jenom lehoučkej. Tam už půjdu fakt jenom na každou solo party asi jen jedno, jeden cvik, pár opáček, prostě jo, 2-3 série, to středa čtvrtek bude trénink tak půl hodiny, maximálně 40 minut, celý tělo jen lehce. Dneska ještě ho dám plus minus tak necelou hodinku, kde trošičku ještě tu váhu nějakou zvednu a uvidím, jak s tím budu bojovat. Takže teďka se půjdu najest, vyvenčit tady čokolída, že? Vyvenčím čokla a no. A půjdu teda do toho gymu a pak uvidíme, co se bude dít dál. Najezený, nasnídaný, psi vyvenčení, všechno. Ale sranda je, že dneska je venku celkem pěkně, jako celkem teplo, ale já stejně mám nátělník, tričko, mikinu, bundu, navlíklej jsem, ty moje kráva, protože v téhle fázi už vám absolutně nefunguje tělo a termoregulace, jo, absolutně. Mně je furt strašná zima, pak třeba chviličku je mi úplný vedro, pak zase zima, takže jsem radši stále navlíklej, abych si hlídal ten krček, přece jenom jsem ho měl bolavě ještě před pár dny celkem dost, bál jsem se, že mě to ty vole skolí na soutěže, to i mě zabilo, což musím zaklepat, že to se povedlo. No a teďka do solárka, kde stále teda chytám nějak barvu. Nějak to nepřeháním, chodím průměrně 3x týdně do solárka po 10 minutách, jenom abych aspoň trošku nebyl úplně bílej, jak, nevím, jak betoncovali, nebo nevím kdo. No, sorry. Jo, takže tam na chvilku, to mi je jasný, že tam těch 10 minut zase prostě usnu, to je jako na 100%. No a pak půjdu teda lehce cvičit, mám dneska jednu klientku, takže to rovnou zkusím spláchnout oboje zároveň, jak jsem říkal s tím kruháčkem, dneska to bude v pohodě a pak nákupy, zase ty vole hordy masa, ještě dneska, zítra, pak už to bude trošku veselější, no, ale po soutěži mě to čeká znova a pak možná ještě jednou. Uvidíme vůbec, kolik těch soutěžích bude, teď nad tím strašně přemýšlím. Dvě na jedna, jako jedna na 100%, dvě na 90%, tři, uvidíme, prostě si dám tři. A jestli bych zvládl všechny čtyři, to už by byl hrozný masakr, ale já fakt uvidím ne ani tak podle pocitu, ale podle formy. Jestli ta forma se bude držet, tak chci jít na všechny. Ale já si myslím, že už po té druhé soutěži ta forma se prostě nedá držet tak dlouho, jo, v takové kvalitě. A když už uvidím, že jsem o něco horší, tak prostě dál chtít jít nebudu, jo. Obzvlášť třeba pokud se neumístím třeba na prvních místech, když se vůbec dostanu teďka do finále, to všechno, hele, to všechno kamarádi uvidíme. Já jedu se opalovat. Tak kamarádi, mám po solárku, po tréninku, po nákupu, čili to nejhorší je dnes za mnou, já musím dál tady pít. To tam aj pije pes. Hele, ve fitku jsem vypil jen tak nějak litr a půl, chtěl jsem dva, ale nešlo to. Že fakt musím teďka valit a pít a pít a pít. Jinak klasika, prostě nákup, ty vole, 2 kila kuřecího, losos a spousta zeleniny, dole jsou tresky, teď nic nevymyslím už prostě, no, takže já nyní půjdu se najest nejdřív, pak navařit a stále pít dneska celý den, ty vole, nic jiného dělat nebudu, než pít a chodit na záchod. Takže tak.
Je středa, bude 7 hodin ráno. Mohli jste teďka vidět vlastně, jak jsem stoupal na váhu, kde mám teda nějakých 91,7 nebo kolik tam bylo. Což ještě potřeba si uvědomit, že tohle je váha, kterou mám doma. Každá váha váží trošku jinak, třeba o 2-3 desetinky. A dneska už teda začínám méně pít. Čtvrtek, pátek už budu pít jako úplně skoro vůbec, nebo jako úplně minimálně. Já vám nebudu říkat úplně přesné hodnoty, protože každý to má jinak a je to takový to know-how. Ale od středy se méně pije, ve čtvrtek úplně minimálně, v pátek prakticky vůbec, když jsou v sobotu soutěže, takhle to mám já. Dneska poslední den teda, kdy mám nula, nebo téměř nula sacharidu, víc masa, od zítřka začínám cukrovat a teď už si musím právě hlídat tu váhu. Potřebuji se dostat do 90 kg, takže teď už musím na tu váhu stoupat jako pořád a fakt si to hlídat, abych měl třeba nějakých, abych v sobotu prostě před vážením měl nějakých 89,5 nebo třeba 89 rovnejch, jo, tady na téhle váze, abych měl jistotu, že i na té váze, co bude právě na soutěži v Čelakovicích, prostě se vlezu pod těch 90, protože kdybych měl třeba tady na téhle váze 89,8, tak v Čelakovicích se může stát, že budu mít 90,1, už jsem v prdeli, jo. Takže to k tomu, no a teďka já teda s Petilkou jedu do Ostravy na výlet a sebou už mám nachystané jako jídlo, že jo, maso, zeleninu, takže jdeme něco dělat. Jídlo na cestu nachystané, zeleninka, okurky, salát, 4 řetkvičky, to je max. Tady treska, už bez soli, úplně holá a 0,5 litru vody. Na tu polovinu, nebo polovinu, na třetinu dne. A to ještě mám jako trošku víc té vody. Můžeme jet. Hele, zrovna jsem se najedl tady v autě, kdy Peťulka teda řídí. Ta treska prostě bez soli a bez pepře je úplně hrozná. A to snad každý maso jako. Ale to byste opravdu nevěřili, jak jenom blbá sůl a pepř nám dokáže ochutit prostě jak základní ingredience, jak je to dobrý. Bez toho, ne, že by to byla samozřejmě katastrofa, no, ale rozhodně si nepošmakuju. No jinak, já jsem vlastně neřekl, my jedeme do Ostravy tady s Peťulkou. No a jedeme teda, já nevím, jak to říct, na pokec, na konzultaci. A já nevím, jestli tam říct přímo, nebo jestli budete hádat, co myslíš, Mláč? No, to je jedno, že jako. Každopádně jedeme řešit prsa. A tentokrát nejedeme řešit moje prsa, ale jedou se řešit Peťulčený prsa. A samozřejmě ano, tak jak teďka každý napadl, tak přesně tak se to bude řešit. A zatím k tomu nebudu říkat absolutně nic bližšího, je to samozřejmě konzultace a jsou tam ještě úplně jako jiné věci, jo, takže jenom jako abyste třeba věděli pro opravdový fanoušky, jako proč vlastně do Ostravy jedu, tak tam prostě jedeme na konzultaci skrz Ceciáše, ať mám prostě co mačka, tak to víte, si jen prde. Takže jedeme dál a já to tady ještě dojím to maso a všechno a budu přežívat. Tak, je čtvrtek podvečer, je středa podvečer, máme po kruhovým tréninku. Peťo, jak se cítíš? Cítím se teďka dobře už. Teďka už dobře, čeká nás ještě jeden kruháč zítra v pátek, prostě dáme volno, v pátek budeme jenom tak nějak pózovat. A už je to tady prostě, už je závěr, už je málo vody. A největší prdel je, že tak jak se teďka bavíme s Peťou, tak celý ty 3 měsíce a to všechno prostě úsilí se teďka může posrat během prostě během dne, během pár hodin, cokoliv, co teďka poserem, tak může být potom na pódiu. Ano, ano, tak může potom být na pódiu právě to katastrofální. Ale zatím to tak není, zatím jedeme oba dva 100% a zatím se musím zaklepat, držíme a daří se, takže vy tady tohle video stejně uvidíte až jako nějakou dobu po závodech, takže nebo nikdy. Už budete vědět, jak to dopadlo, ale my teďka ty myšlenkový pochody před závodama máme takové aktuální. No a teďka co, na chvilku spočnu, pak mě čeká kruháč s babama a dneska ještě losos večer, ty vole. Taky mám. A zítra s Peťou jedem do Mad Maxe, to asi taky zdokumentuju, takže sledujte dál. Budu za králu. Sledujte dál. Tak kamarádi, přišel mi balíček od Fitness Foru, jen takový maličkej, což je od nich merch, který samozřejmě budu využívat a vzhledem k tomu, jak oni mi vychází vstříc, tak já vycházím vstříc i jim. Spolupráce je úplně perfektní, to znamená, pokud chcete
se podívat na největší výběr suplementů za nejlepší ceny, tak fitnessforum.cz a sleva 10% na nákup, když zadáte Carlos Benda. Trička tady mám dvě, černě, a jim pak musím napsat, tak mi pošlou i bílý, protože já mám radši bílý velikostí. A je tady L-ko a XL-ko, zkusíme si to L-ko, je to jednoduchý motiv, což prostě já mám rád. No a občas v tom budu, nebo ne, občas budu v tom cvičit, nebo tak, asi v tom půjdu na soutěže, abych jim prostě dělal tu reklamu, protože oni a Mad Max samozřejmě jsou mi sponzoři, což říkám na rovinu, jo, takže toho nějak využiju a myslím si, že je to tričko. Já mám totiž rád jednoduchý trička, jednoduchý motivy a tohle, kera, dobrý, a tohle myslím, že se tak vypadá. Káš, jsem pešák. Jo. Já myslím, že super, je delší, což mimochodem mám u triček strašně rád. Já nesnáším, když ty trička jsou třeba nějak takhle, leze vám pupek, mám rád, když to tričko je delší. Což tady toho je, teďka kurně akorát přes ruky to a čekujte se. Bum. Jo, takže bomba. Je něco na druhé straně napsané, tak je fitness for you, nebo? No, já myslím, že dobrý. Takže kamarádi, už to máte i na mém hrudníku, když chcete koupit suplementy, víte kam jít. No, a mě teďka čeká ještě dneska jedno jídlo od zítřka, super kompenzace, je středa večer, teďka jsem měl lososa, takže jakože super. A od zítra už konečně cukrování, sice s minimem vody, ale už budu dávat rýži a buchví co ještě, ale to taky budu dokumentovat. Tak zatím.